Takže teď zjistíme, jaký máš sluch. Snaž se zaspívat to, co zahraju. Malý popěvek mi stačí. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la. Baby, baby, baby. Zaspívej písničku, něco, co znáš. Dobře, můžu to zkusit. Music speaks, words give up. I feel free, I let the music take me. Nic jiného mě nenapadlo. Počkej, to jsi vymyslel teď? Nejen, že máš dobrý sluch, máš i krásnou barvu hlasu. Vám se to líbilo? To není všechno. Srší z tebe energie. Alexi, ty máš talent a musíš ho pěstovat.